neboj se. Nemůže se ti nic stát, maximálně se cvakneš jako minule, to už znáš, ne? Jo. Ty co, hledáme nějaký sport, který by Vaška mohl bavit. Dělá parkour, ale chtěl bych tomu zkusit ještě něco jiného. A tady jste říkal, že by u vás mohl trénovat. Jo, já si myslím, že na vodu je docela šikovnej. No. Co vy? Co já? No, zkusíte si to taky? No, jasně, tati, pojď. No, ale jo. Co to, drž se. To nevím teda. To o ničem není, nemusíte se bát. No, tak plavat umím, no. Dobře, nebudem si říkat. Já jsem Filip. Vilem, čau. Čau. No tak pojď. Ježišmarja. Tak já si asi nejdřív zuju, ne? Jo, ve čtvrtek tady budeme hrát beach volejbal, nechceš se přidat? No tak jo, já přijdu rád. To už se zase tak moc netěším. Tak, pravou rukou se drž mola a levou rukou na loď, jo? Čekaj, kde? Vepředu, tak, tak, tak. Druhou nohu, a teď pomalu v kolenou. No, tak, a hupni tam. No, vidíš, že to ne. Jo. No, tady máš padlo, na? Pojedu za tebou. Ano, dobře. To je ono ze široka. To je ono. No, pak že to nepůjde, viď? Šimon! Tak tohle pro mě fakt asi není, kuci.